teď. Ahoj, vítám vás tady Intimirinda a Pípas. Ahoj. Takže máme tu Skyblock, první sérii ze Skyblocku a natáčíme spolu. A já tady moc kecám, takže máme trochu víc věcí, ale to jsme těžili, to se nebojte, nejsme hackři. A chtělo by to, jo, já vám to ukážu. Dáme warp doly. Jsme na warp dolech, trochu jste slyšeli nějaký, no, prostě warp doly a najdete si co chcete. Jediný problém je, že když se chce jít dostat do pekla, když se chceme dostat do pekla, že to dlouho trvá. My jsme tady Skyblock hráli dlouho, no a prostě se nám tomu nepovedlo. A teď chvíli necháme mluvit Mirindu, co máme za plány. Takže my, aby jsem to tak nějak řekl, tak nemáme úkol udělat ty všechny úkoly, ale chceme prostě, aby jsme to měli hezky. Jo, já to řeknu takhle za něj. On natáčí poprvé takovýhle hry, tak já to řeknu za něj. Že nechceme prostě dělat úkoly, jaký jsou základní, že musíme splnit třeba, aby vyrostl strom nebo takovýhle kraviny. My chceme prostě, aby jsme měli překrásný Island, jinak bych to asi neřekl. Je to tak? Ano. Takže se asi jdem na náš... Já už jsem našel pár emeraldů, kovalů, redstone tu. OK, a já jdu tu zkusit vylepšit teda diamantíky. Oh shit, ty fucking bitch. Ježiši, nic jste neslyšeli, já to asi musím to přepnout, jakoby, aby to nebylo slyšet, nikdo nesmí slyšet, co jsem teď řekl. No, pokud to jsou nějaký malí děti. No právě. A nerozumí tomu, takže to může být jedno. Jak vidíte, tak já těžím a vůbec tady nic není vidět, takže já jdu jenom se beru to. Pojďme vylepšit ten, já nevím, jestli to dělám teď dobře. Ale... Na to jo. Si tu řesla dvě možnosti a tam máš vlastně, ty to víš. No celková jo, to je vončo. Jo a kdybyste se divili, proč nemá Mirinda ten normální plnou verzi, tak on si ji teprve bude kupovat, takže nechci vidět žádný komenty, proč je Varezák. Jestli to tam bude, tak se na vás můžeme taky vysrat. Nechci tam vidět žádný koment, on je Varezák, prostě si to dokoupí a nebudu tam nic řešit, jo. Ani on. Tak super, už to máme, já tady uklidím nějaký ty věci 2D, nějaký zlato. Úkoly, hele, já bych se mohl udělat to... co? Tu pec by se mohl udělat. Jo, udělej. Máme tam nějaký ty. Máme koby, ano. Já to tady totiž trochu jakoby... prostě... poseru. A tady to je jako co? Já jsem kouknu, kolik mám už monej. Ježiši. Monej. Já mám 0 peněz. To se asi restartovalo, ne? No vlastně já jsem se jak to je jobs, join, kopa, horní. Hej, ten strom dej pryč, jo? Tak. Jo, teď jsem skočil k tobě. Hej, já ti dám hlínu a ty udělej někde to na to dřevo, jo? A takhle, tady ti házím hlínu. Jo. A tady tohle. A je to jedno kam to, kde to udělám? Jo, to je tvoje věc. Ale tu hlínu já už jsem ji hodil. Jo, už jsem ti ji hodil 2krát. Ona se mi jednou vrátila. Já to vím. A já to tady se budu snažit prodloužit. Já takhle sem, ne? Kurva, ne. Cože? Jo, klidně. Pěkně. Tak tady to video bude asi jenom uvítací, takový jakože... No, takový kratší, asi 10 minut. Máme ještě na to 5 minut, 6, nevím. Nějak jsem zapomněl na čas. Oh shit, vypadá hlína, ty vole.
A po dlouhé době hraju Minecraft, jako natáčím, takže jako to je nezvyk. Kdybych řekl u nějakého videa, ahoj, vítejte u videa Combat Arms, tak se nedivte a budu dělat ty recenze, kdybyste se divili a teď přestane mluvit o mě a začnu se taky věnovat Mirindu. Pepa, to udělat trochu delší, nebude tady to spíš ta mobtrapka? Ne, jen si to ne. Mobtrapka. To udělám menší. OK, tak je. Mě ta hlína furt padá, ty vole, já jsem nasranej. Teď si můžem natěžit na mapě. Já vím, ale jsem nasranej. Nevím proč, ale jsem nasranej. Takhle, ještě asi 2 tam. No, tady uděláme takhle okraje, aby jsme nespadli. Tady nám to bude končit, jakoby. No, doufám, že nás budete slyšet dobře. Snažili jsme se to opravit, takže snad to bude dobrý. Tohle bude prostě kratší video a budeme se snažit dělat společný videa často. A domeček, ten bychom mohli taky dělat někde potom, časem. To bude asi v jiném díle. A ještě když jsme tady, tak dřevo, no tak to nemá cenu. Já teď tady se taky koukám. Tak, já nevím jestli, jo, dobrý. A já udělám tady farmu, to udělám taky někde tak. Hej, kde mám udělat farmu? To je moje věc, ne? Kde ji uděláme? No, to někde ji udělej, někde tam, kam teď jdeš, no. OK. Já si vezmu zase dirt. Hej, umíš udělat tu zeď? Já si teď nějak neuvědomuji, jak se ona dělá. Zeď? No. Teď jsem dělal, až tak nechápal. Zeď. No víš, jak je ta zeď z koblu? No tak jak se dělá? Jo, to vím. Jako plot, ne? Jo, už ji mám dobrý. Z koblu uděláš takový jakože dveře položené. Já vím, přesně, to jsem udělal. No, tady bychom mohli takový udělat jakoby z hlíny na těžení, která na suroviny. Nebo to zatím stačit, nebo ještě jeden? Ježiši. Ještě jeden, ne? No co? Já jsem tě trochu nevnímal. Kruh, ještě jeden. Jo, to je jasný. Doufám, že to dobře sestříhám, to je nevím. Jo, počkej, to nepotřebuji. 3 na 3, počkej, 3 no, to už dělá moc. A máš ještě nějaký saplingy? Bohužel nemám, měl jsem jenom jeden, koukni do truhly. Jo, jedna řada zatím. No já si myslím, že máme boumil, ne? Fakt netuším, jo, boumil máme, super, já si to padám. Doufám, že dostaneme pár lajků, aspoň. A odběratelů. No, to je samozřejmý. Jo, já bych chtěl všem, co se na mě koukají, poděkovat za ty mý lajky a odběry, jako. To jsem nečekal, že mi budete dávat tolik lajků a jsem hrozně šťastný za tohle, za tu vaši podporu. Tak to já taky, to je jasný. Jenomže... Podle mi nevyšlo, jsem ani nekoukal, kolik jich mám, který. To jsou já jak dlouhý, ne, jako ne. Ne, to ne, ale jsem kraftil a nejenom plesk a nic. No, tak říkáš to plesk a nic. Já ani nevím, ty vole. Tak tady to... Já nevím, jestli to je ten zmutovaný stran, ne, není super. Takže já si vezmu sekírku. Yes, nice. A já zrovna udělám nekonečný zdroj vody. Tady ten server je prostě luxusní, stačí ano. prostě... Kdybyste ho chtěli hrát taky, tak mi napište do komentářů. Do komentářů jsem chtěl říct do kraviny nějaký, no. Ale ne. Napište nám do komentářů buď mě nebo Mirindě a to bychom hned vám dáme IPinu, ale teď jim nebudeme zatím dávat podle toho, jaký to bude ohlas samozřejmě. A to jsem posral. Tak nic, nespadly saplingy skoro všechny. Až doděláme pár věcí, tak to ukončíme, tohle nebude žádný dlouhý video, jak už jsem říkal.
Já jsem měl za úkol natěžit trochu pár to dřeva, no. Já se kouknu ještě do těch warp dolů. Warp dolů, tady si vemu lopatku, to si jaká. No natěž pár hlíny. Já se bojím, že by jsem spadl. Já to radši takhle obejdu. Ten tady tak našikovně rozgrifovali. Si tak nějak. A jestli nevíte, co je ten, já jsem to fakt taky neviděl, ale je to červený písek. No, to je nějaká nová věc, ani jsem o ní nevěděl. Nekonečný zdroj se dělá takhle, že jo? A máme nekonečný zdroj, to je pokrok. Pokrok? No, takže vlastně to si hned vrátíme. A máme nekonečný, jo? Teď aby, škoda, že nejde udělat nekonečný zdroj z lávy. Tak kde to je největší? Tady pojď. Jako docela dobrý. Doufám, že se vám to bude líbit. Až to... promiň za lidi trochu, kdybys... Jo, to jsem taky zapomněl, taky se omlouvám. To asi lagy budou. No, malinko, no. Hlavně, když já jsem jako... Nemáš pár koblů? Cobblestone? Jo, dobrý, mám. Já mám. Jak se dělají schody? To se dělá takhle, ne? Jo. Hop, hop. Počkejte. Já vždycky říkám hop, ale nechápu proč. Warp enchant. Vy tady enchant. Aha, já mám nebo jeden. Tak to si hodně uděláš, jako. Hej, nemáš fakt kobly? Já a kobly? Ne, nemám. Ale si chceš, jak je natěžím. No, to bys mohl, prosím. Warp doly. Asi bychom to měli rozsvítit.